Takže čau lidi. Takže čau lidi, já jsem Patrik a vítám vás u mého prvního videa na tomhle channelu. Budu točit let's playe, vlogy, nějaký tutoriály, určitě nějaké challenge a uvidíte. Doufám, že se vám bude moja tvorba líbit a doufám, že to někam dotáhne. Tak, tady tam někdo vlezl. Snad to někam dotáhnem, tak dobrý. No, a jsem tady ještě dneska s kým? A dneska si zahrajeme Build Battle. Čau. A dneska jsme dneska hrajeme Minecraft, je. Na Hypixelu. A dneska si zahrajeme Build Battle. Build Battle? OK. Tak, to připoj. Jsem tajemnej. Já jsem totiž nevěděl, co budeme dělat. To mě teďka řekl až. Já nejsem styk. Jak ti mám říkat? Halo, Patriku? Stykse? No. Stykse, jako styk. Máš to vpravo. Nejsem styk. Mně se nic neukázalo. Počkej, nech mě vzpomenout. Já jsem vůl. Máš to vpravo. Počkej. No, když dám box, tak to asi krabice bude, že jo? Počkej, nech mě vzpomenout. To je lunchbox. Počkej. Nějaká krabice. Obědová krabička, takže nějaká svačinová. Ne, ale lunch, to je nějaká hudební. No, můžem. Já postavím stůl, Patriku. Já nevím. Dělej, no, já bych to udělal jakoby ze skla, protože oni jsou většinou takový tmavší, že jo? jo? Modrou? No, můžem. Já postavím stůl, Patriku. Z vlny? Nebo z čeho? Z lapisu? No, já bych to udělal jakoby... Patriku, bude to... Máme ten strom, stůl udělat symetrický, nebo co? Ze svět... Ne, já to udělám z tmavého skla. Patriku, bude to... Máme ten stůl udělat symetrický, nebo co? Jak to udělej? Ještě umět, jak to vyrovnat. Jedno, dělej, můžu stavět krabičku. Já stavět neumím, takže... Jenže nejlepší je v tom, když nikdo prostě neumí stavět, ale hraje Build Battle. To je... Hlavně to nějak to a nějak tam dej teďka prostě nějakou desky. Jako čím Jenže nejlepší je v tom, když... Jo, já jsem to napsal do týmu, ale... Například. Patriku? No, stav. Jo, já jsem to napsal do týmu, ale... Bacha. Patriku. No. Dělej. Teď můžu stavit krabičku. Takhle ne, stačí nějak. Dobrý. Tak já dostavím krabičku. Vem si tady to černý sklo. Jo, jasně. Svačinou krabici, protože lunch je svačina, že Takhle jo? velkou svačina. A prostě, no. No ale počkej. Teď je o to, jestli máme udělat jakoby... Víš co, jestli máme udělat jenom takhle. Prostě... Něco nedošlo. No ale počkej. Uchu, já už vím. Jestli máme udělat jakoby... Já vím, jak udělat to. Máme udělat jenom takhle. Já vím, jak uděláme toto. Dívej. Udělej prostě nějakou krychlu. Takový box, víš, jak já myslím. Jakože box, no, jako chápeš. To je prostě otevírací. No tak takhle, dívej, kde bude předek? Sorry za ťukání klávesnice, já mám diskomikrát, to budu teprve řešit. Tak jsem zpět. Kde bude ten? No dobrý, ty vole, bez tak. Jsi tady o mě něco říkal. Co? Teďka bez tak hledal na Google, jak se dělá krabička. Jo. Bez tak. Ty jsi tady o mě něco říkal.
Jsi někde byl? Jo. Někde... Nedělej to tady. Už to mám naplánovaný. Počkej, já to dělám blbě. Uděláme tak Jo, chleba. tady takhle udělej tohle. Tady to takhle zvěš, to jedno. A už to takhle nech. Vede to pryč? Uděláme tak chleba. Jo, a takhle. Uděláme tak chleba. Ne, takhle, úplně blbě. Jo. Mhm. Já už Zase vím, všechno nech na mě. Patriku, já na to potřebuji víc místa, ale. Ty udělej to mydlo. Jo. Zase všechno nech na mě. Udělám třeba Já dělám pumpkin krabičku. pie. Patriku, já na to potřebuji víc místa, ale. Ty, Tak ho udělej vedle, jakože jsi to vytáhl. no. Jo, tak když já stavím. Udělám třeba pumpkin pie. Patriku, tohle nedopadne dobře. Tak když já stavím. Patriku, tohle nedopadne dobře. No, Co mám? hele, řekni mi, že to udělám jinak. No to se Dělám to jakože úplně jinak. No. Hele, řekni mi, že to udělám jinak. Dělám to jakože úplně jinak. Já jsem to dělal takhle, dobrý. Hádej. To je jako, že to budou vajíčka s masem. Nevím, To je. nevím. Já ji udělám, to neumíš. Hoď to. Ty na to nemáš práva, Patriku. Nemáš. Jakou děláme podlahu? Zkus. Nevím. Já ji udělám. Ne, já vím jak. Ty na to nemáš práva, Patriku. Mám. Nemáš. To jo. Zkus. Aha. To tam nedávej. Nebo jo. No, jo. Já myslím, že dobrý. Ne, koukej. Ještě židlu. Jo. Patriku, Nějakou nech to. rychlou. Tady z toho. Ne, koukej. Židli. Takhle. Patriku, ne. Co děláš? Židli. O jeden blok. Jsi hlavní stavitel, já tady jaký dívám, jako jak to děláš. Dělej ale. Patriku, co takhle? No dobře. Ale já bych to udělal takhle ještě. Patriku, co takhle? Já to typu tak na 10. místo, Patriku, tohle. No. Jo, nech to. No, Myslím Já to dobrý. typu tak na 10. místo, Patriku. co? To ne, to je dobrý. Ne, protože je to naše. No. Jo, jak to, že mají červenou? Co? Já nemůžu Já hlasovat. nevím. Ne, protože je to naše. Já dávám, OK. Kde je jako ten box? Já nevím. Ale měli jsme Ale tam ty mají dělat do práce ještě tyhle. jedno. Já jsem nehlasoval. Dáme ok. Já musím dávat Když ok, nechápu, to bylo jako jako- co to drží v ruce. Ale tady tohle mají přece v Anglii, ne? Takovýhle. Ale ty mají do práce, ty. Jo. Mhm. No. Když nechápu, jako co to drží v ruce. No, Star Wars. Jo. Chápeš? Co to je? Už tady jsou pavouci. To je takový jakože moc... Prostě je to divný. Neříkám, že to naše je nějaký moc dobrý a... Aha. Jo. To je takový, Aha. jakože moc. Jo. Takže super pup. Neříkám, že to naše je nějaký moc. Lol. dobrý a- Aha. To je hustý. Epic. Jo.
Aha, Jo, No tak hůd, no. jo. Tak výborku. já jsem nevolil, já jsem dement. Lol. Tak, Hele, ta krabička není špatná. Ale ty Dobrý. prasata mě tam docela serou. To je tak, na tom hustýho. Jo, to je dobrý. ale ta krabička není špatná. Já dávám OK. Je? Ale ty prasata mi tam docela serou. Já Lol. myslím, že budeme vepředu někde. Hej, to je No, to je hustý. Já dávám OK. A dám všem obsah. No, ale je to jakoby hustý. Lol. Když se na to podíváš z výšky, Patriku, Krabička je dobrá. No. I když je to takový Tak to rozdíl, ale pochopíš. mají tam dobrý. No, ale je to jakoby hustý. Když se na to podíváš z výšky, lol. Please don't eat me. Come the good. Jo, Já co? jsem se do toho zakoukal, já jsem nevolil. No to nechceš, kámo. Teď OK. please don't eat me. Tak to nechceš. Jo, co? No to nechceš. Protože karma je No to GG. nechceš, kámo. No a já si myslím, že bychom to mohli Vidím. ukončit. Tak to nechceš. 5 karma, je to napsalo 5 karma. Karma je těžší. No a já si myslím, že bychom to mohli ukončit. Když nám Já dal to like, jsem tak napsal, může dát jo. like. Dobrý, no. Tak snad se vám tohle video líbilo. Kdo nemá u mě odběr, můžete Můžete dát dát odběr. koment. Určitě potěšijou lajky, zhlídnutí. Nebo co můžeme točit nadále. Když tak to můžete sdílenout, tady to video. Můžete dát koment. Ano. Co, jo, řekněte, co mě třeba jakože, co vás na tom S štve. váma loučíme a Nebo jakože, co tady Čau, chybí, tak mě poraďte, jako co mám udělat ještě. A dobrý, tak to by bylo asi všechno. A S váma loučíme a čau. čau.